Krishna, Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Om Ajnana Kivandasya Shanam Shanakaya Sakshunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namah Shri Chaitanya Manobishtam Sthapitam Yena Bhutale Swama Prakadhanam Dadati Swam Padam Tikam Vandeham Shiro Shri Yuda Padakamanam Shirum Vaishnavam Shri Upam Sajatam Sakam Ragnatam Tam Tam Sajivam Satvaitam Savdutam Pajnasaitam Krishna Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sakanavita Shri Vishakam Vitamsha He Krishna Puna Sindhu Dinabandhu Jatpate Gopesha Gopka Kanta Radha Kanta Namaste Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanusudevi Pranamami Hari Priya Vansa Kalpavasya Sindhuvasya Padinanamamayo Vaishnavyo Namo Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasani Gaura Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare
Krishna Padaya, Krishna Vastaya Bhutale, Srimate Bhaktivedanta Swami 29. Namaste Saraswati Devi Gauravani Vachani, Nirvishesha Shunyavadi Pastatraya Satayane, Srila Prabhupada Ki Jai. So thank you for letting me speak on this auspicious Sankirtan festival. Tak děkuji, že jste mi umožnili hovořit na tomto příznivé Sankirtanovém festivalu. That Lord Krishna at the end of the 18th chapter of the Bhagavad Gita, Pán Krishna na konci 18. kapitoly Bhagavad Gity he says at the end to Lord Arjuna, I will give you now my most confidential instructions. Tak říká na konci Arjunovi, že teďko ti předám to nejdůvěrnější poznání. What are the instructions that he gives after that? Nebo ty pokyny, a ty které pokyny dává potom. Someone knows? Někdo ví? Which instruction does Krishna gives? Yeah. Yeah. What does he say before? It says man mana, think of man. Předtím ještě říká man mana, mysli na mě. Then says Bhava Bhakto, if you always think of me, you become my devotee. A pak říká Bhava Bhakto, že pokud na ně budeš neustále myslet, staneš se mým oddaným. Then I say you will worship me. A pak říká uctívej mě. And then Mam Namaskuru, you will offer respects to me. A pak říká mám namaskuru, jako vzdávej mi úctu. And then he says, yes, Sarvadam Krishna Mam Kam Samvacham Kam Sarvabhyam Shishiyam Lachina. Krishna says, just do that and forget all the other things. A pak říká, jenom dělej tohle a zapomeň na všechno ostatní. And do not fear, I will protect you. A neboj se, já tě ochráním. And is that the supreme instruction? Tak je to ten nejvyšší pokyn? These two verses? Je to 2 verše? It's not finished. Ještě to není u konce. The supreme instruction goes to 69. Ten nejvyšší pokyn jde na 16, 16.9. 69. So then Krishna says that one should not explain this secret to those who are not austere. A Krishna pak říká, že tohle poznání se nesmí vyjevovat těm, kteří nejsou odříkaví. Or who are not my devotees. Nebo kteří nejsou mý oddaní. But one who explains the secret of devotional service, ale ten, kdo vysvětluje to tajemství oddané služby, pure devotional service is guaranteed. Tak ta čistá oddaná služba je zaručená. And no one will become ever more dear than the one who preaches. A nikdo pro mě nikdy nebude dražší než ten, kdo káže. So these are the supreme instructions. Tak tohle jsou ty nejvyšší pokyny. It doesn't stop with surrender to Krishna. Nekončí to o odezdání se Krishnovi. Then you must assist Krishna in his mission. Pak musíme asistovat Krishnovi v jeho misi. Because that's part of the process of surrender. Protože to začíná ten proces toho odezdání. Because then you come, when you do that, you come under the spiritual laws. Protože pak, když to uděláme, tak přijdeme pod ty duchovní zákony. You have material laws. Máme hmotné zákony and spiritual laws. A duchovní zákony. On the material platform, if you give something away to someone, na hmotné úrovni, pokud někomu něco dáte, you get rid of it. Tak se toho zbavíte. You don't have it anymore. Už to nemáte nadále, protože jste to dali někomu. But that's the secret of Krishna consciousness. Ale to tajemství vědomí Krishny, it's under the spiritual laws. Je, že funguje pod těmi duchovními zákony. And it's
it's going with spiritual mathematics. A funguje to s tou duchovní matematikou. Material mathematics, 1 minus 1 is 0. Hmotná matematika funguje tak, že 1 minus 1 se rovná 0. Spiritual mathematics is 1 minus 1 is 1. Duchovní matematika je 1 minus 1 se rovná 1. So if you try to give Krishna consciousness to others, Tak pokud se pokusíte dát Kršna vědomí ostatním, Krishna gives it to you. tak Kršna to dá vám. Realization to the heart. Realizaci do srdce. So by giving Krishna consciousness to others, Tak tím, že dáme Kršna vědomí ostatním, we develop spiritual qualities. vyvinujeme duchovní vlastnosti. And that, because in spiritual life there is a need of mercy. Protože v duchovním životě je potřeba milosti. That need of mercy we can understand in different ways. A tu potřebu milosti můžeme pochopit různými způsoby. We can, one way is to explain it on the basis of Bhagavad Gita. A jeden způsob, jak to vysvětlit, je na základě Bhagavad Gity. And that Krishna says in the 10th chapter of the Bhagavad Gita, Krishna říká v 10. kapitole Bhagavad Gity, verse 10, verš 10, Tesham satapayuktam bhaksantit prabhakam dadami buddhyogam yena mam upayantite. If you serve me with a little pity prabhakam, with a little love, pokud mě budeš sloužit s trochou lásky, which says dadami, I will give you spiritual intelligence. tak říká, dadámi, já ti dám duchovní inteligenci. But you need pity prabhakam, Ale potřebujete prýty půrvakam, spiritual love. duchovní lásku. If we do that, then Krishna says, Tesham evanakamptam amahyana chantam nasa abhachi Tesham evanakamptam amahyana chantama Tesham evanakamptam amahyana chantama. Krishna says, with the lamp of knowledge, I enter the heart of that devotee and burns away the ignorance. It gives us realization. A pokud to uděláš, tak Krishna potom říká, že on vstoupí do srdce svého oddaného a snapou poznání odstraní tu nevědomost. But the condition is pretty purvakam, a little love. A ta podmínka je prýti půrvakam, trocha lásky. But in the conditioned state, we even don't know what spiritual love. A v tom podmíněném stavu my ani nevíme, co to je duchovní láska. Even that little love we don't have. Ani té trocha lásky my nemáme. Therefore, Krishna says, Proto Krishna říká he gives the solution a dává řešení, that Vinipanapadna Pariprashna Sevya Upadekshna Tehnam Kana Statvadakshina. You must approach the spiritual master. že musíš přistoupit k duchovnímu učiteli. Serve him, Sloužit mu, inquire from him with humility. dotazovat se ho s pokorou So you follow his instructions. a následovat jeho pokyny. If we do that, Pokud to uděláme, although we don't have love, i když nemáme lásku, spiritual love, myslím duchovní lásku, but if we serve the spiritual master by following his instructions, ale pokud sloužíme duchovnímu učiteli tím, že následujeme jeho pokyny, because the spiritual master is the representative of Krishna, protože duchovní učitel je zástupce Krišny, the spiritual master will be pleased when we follow his instructions. a duchovní učitel bude potěšený, že následujeme jeho pokyny. And then we get the mercy of Krishna. A pak získáme milost Krišny. The mercy of Krishna is followed by the mercy of his pure devotee. A milost Krišny je následována milostí čistého oddaného. So when we please Prabhupada by following his instructions, Takže když potěšíme Prabhupádu tím, že budeme následovat jeho pokyny, Krishna accepted us a little love, tak Krishna to přijme jako trochu lásky. and we can make spiritual advancement. A můžeme dělat duchovní pokrok. So that is an important point. Tak to je ten důležitý bod. By distributing Prabhupada's books, we please Prabhupada. Tím, že budeme rozdávat knihy, tak potěšíme Prabhupádu. And by that, Krishna is pleased. A tím je potěšený Krishna. In that way, by the mercy, this is the mercy we need. A to je ta milost, kterou my potřebujeme. So
book distribution is the shortcut to the spiritual world. Takže to rozdávání knih je zkrátka do duchovního světa. That it is not an ordinary activity. Není to žádná běžná činnost. That Purushottam Tirtha from Antwerp was a great book distributor in the 70s and the 80s. Jako Purushottam Tirtha z Montrealu, nebo Montrealu, tak byl slavný rozdavač ze 70. let. That he said, he was on a parking lot. On byl na parkovišti and he saw a man walking 300 meters from him, far away. a viděl muže, jak 300 metrů před ním jde. And he was waving to him with a book in his hand. A mával na něj s těmi knihami v jeho rukou. And the man waved back. A ten muž mu zpátky zamával. And he went to the man. A on k němu přišel. And he said, I'm going to bring you this book. A on mu řekl, já ti jako přináším tyto knihy. And the man said, I was waiting for you. Because I wanted this Bhagavad Gita. A ten muž odpověděl, já na tebe čekal, protože já chtěl tu Bhagavad Gitu. So Krishna brings the book distributor in contact with people who are eager to have it and send them. Takže Krishna přivádí toho rozdavače knih do kontaktu s lidmi, kteří jsou dychtiví a chtějí ty knihy. So book distribution is a spiritual activity. Takže rozdávání knih je duchovní činnost. The first time I went out, I didn't distribute anything. Poprvé, když jsem šel ven rozdávat, tak jsem nerozdal nic. And I felt bad. A cítil jsem se špatně. But then someone told that book distribution is not an ordinary activity, it's a spiritual activity. A pak mi někdo řekl, že rozdávání knih je duchovní činnost, žádná běžná činnost. While you're doing that, you must pray to Krishna, please send me. A když to budeš dělat, tak se musíš modlit ke Krishnovi, prosím, jako zaměstnej mě. So by that humble approach, then book distribution started to happen. Tak tím pokorným postojem to rozdávání knih začalo jako fungovat. So we see many times it's the supersoul who sends us people. Tak my vidíme mnohdy, že to je na duše, která nám pošle ty lidi. And that of course I wrote down 10 benefits of book distribution. Já jsem si tady zapsal 10 těch výhod rozdávání knih. The first is a direct service to Srila Prabhupada and the previous Acharya. Tak ta první je, že to je přímá služba Šrilovi Prabhupádovi a především Áčáriu. It's a source of getting mercy. Je to zdroj, jak získat milost. And we need mercy to make spiritual advancement. A my potřebujeme milost, abychom dělali duchovní pokrok. The spiritual energy is very strong. Ta duchovní energie je velmi mocná. But by the mercy of Krishna and the devotees, nebo ta hmotná energie a ta milost ale Kršně a oddaných. we can make spiritual advancement. A my můžeme dělat duchovní pokrok. But it's also the most powerful form of compassion. A také to je ta nejmocnější podoba soucitu. Because the best gift you can give to others is Krishna consciousness. Protože ten nejlepší dar, který někomu můžete dát, je vědomí Kršny. By that they can solve the real problems of life. Tím způsobem oni můžou vyřešit všechny problémy života. Birth, death, disease, and old age. To rození se, nemoci, stárnutí a smrti. It's the most powerful form of compassion. To je to největší podoba soucitu. Preaching is a form of compassion. Kázání je podoba soucitu. But to preach you need purity. Ale abychom mohli kázat, tak potřebujeme čistotu. Otherwise your preaching will not be effective. Jinak vaše kázání nebude účinné. You meet people on the street. Potkáme lidi na ulici. In 2 minutes, what can you do? A za 2 minuty, co tam můžeme zvládnout? What will your 2 minutes preaching do? Co naše 2minutové kázání udělá? But if we give them a book of Prabhupada, ale pokud jim dáme knížku Prabhupády and they touch the books, a oni se dotknou těch knih, just their mercy starts.
tak ta milost se spustí. They open the book, Oni otevřou knihu and even they read a few sentences. a i když přečtou jenom pár vět, It's Prabhupada preaching to them. to je Prabhupada, kdo jim káže. He preached to his books. On káže skrze své knihy. So that is what Prabhupada said, I'm in my books. A proto Prabhupada řekl, já jsem ve svých knihách. I've given you everything, it's in the books. Dal jsem vám všechno a je to v těch knihách. If we distribute these books, Pokud my budeme rozdávat tyto knihy, then these books are ever alive in itself. pak tyto knihy jsou jako věčně žijící sami o sobě. And Krishna has a plan A Krishna má plán. that you give a book to someone, Vy dáte někomu knihu, comes home, on přijde domů, not really interested, leaves it somewhere. nebude ji číst a někde ji nechá The son of the daughter takes the book, a syn jeho, nebo dcera, tak si vezmu, syn jeho dcery, tak si vezmu tu knihu, gives it to a friend, dá to své kamarádce and the friends start to read, a ten kamarád to začne číst and he becomes interested in Krishna consciousness. a začne se zajímat o vědomí Krišny. So it has its own life, these books. Takže to mají svoje vlastní And that, život, ty knihy. so it's the most powerful form of compassion. Tak to je ta nejvíce mocná podoba soucitu. Then it is an ultimate method of purifying the heart. Pak je to nejvyšší metoda očišťování srdce. And yes, Is third or second? this is the third one, To je třetí. purification of the heart. Ta očištění srdce je třetí bod. Yeah. So, because when we distribute books, Protože když my rozdáváme knihy, you learn to be tolerant. tak se naučíme být tolerantní. That you learn to be patient. Naučíme se být také trpěliví. So all these good qualities will develop. Tak všechny tyto dobré vlastnosti se vyvinou That you become more humble. a budeme také více pokorní. Many times they don't treat you nice. Mnohokrát se k nám lidé nebudou chovat pěkně. So the purification starts. Tak to očišťování začne. Also from book distribution you get spiritual empowerment Také z toho rozdávání knih získáme to duchovní splnomocnění. and realizations also. A také realizace. That many times by book distribution we get great realizations. Mnohdy díky rozdávání knih získáme velké realizace. That the book distributor, Prabhupada said, is someone who acts as a madhyam adhikar. Tak Prabhupada řekl, že ten rozdavač knih jedná na úrovni Madhyama Adhikáriho. So we must all learn to act as a madhyam adhikar. Tak my se všichni musíme naučit jednat jako Madhyama Adhikári. Madhyam is an elevated devotee. A Madhyama to už je vznešený oddaný. That's not a beginner. To není začátečník. But we may be beginners. Ale my můžeme být začátečníci. But as beginners we can act also as a madhyam adhikar. Ale i jako začátečníci už můžeme jednat jako Madhyama Adhikári. Madhyam adhikar deals in a different way with 4 categories. A Madhyama Adhikári jedná odlišně se 4 kategoriemi jako lidí. Kategoriemi. It tries to develop love for Krishna. Tak pokouší se vyvinout lásku ke Krišnovi, That's his relationship with Krishna. to je jeho vztah vůči Krišnovi. For the devotees, the Madhyama adhikar, with the devotees, one develops friendship. Tak Madhyama Adhikári k oddaným vyvíjí přátelství. And that is another aspect. A to je Let's first give the 4 categories. The third category is that the devotee, the Madhyama adhikar devotee, he preaches to the innocents. A třetí aspekt je, že on káže těm nevinným. And he avoids those who are envious. A vyhýbá se těm, kteří jsou závistiví. Those who are envious of Krishna. Ti, kteří jsou závistiví vůči Krišnovi.
How do you know when you distribute books that someone is envious of Krishna? Jak poznáme, když rozdáváme knihy, že někdo závidí Kršnovi? Very easy. Velice snadno. Try to give them a book. Pokuste se jim dát knihu. You will know quickly Velice rychle poznáte. that if they are not interested, go to the next one. Pokud se nezajímají, tak jděte k dalšímu člověku. But those who are innocent, Ale ti, kteří jsou nevinní, who have some attraction for spirituality, interest, kteří mají nějaký zájem o duchovno, we preach to them. tak těm kážeme. So these are 4 categories. Tak to jsou 4 kategorie. But when we distribute books together, then between the devotees you develop a deep friendship. Ale když rozdáváme knihy společně, tak mezi oddanými vyvineme hluboké přátelství. And that we have seen that between book distributors, they are very close to each other. Viděli jsme to mezi těmi rozdavačemi knih, že jsme k sobě velmi blízko. Friendship between devotees is very important. A to přátelství mezi oddanými je velice důležité. Because that's part of our process given to us by Bhaktiprabhava Swami. Protože to je součást našeho procesu, který nám dal Bhaktiprabhava Swami. So first we develop friendship. Tak nejprve my vyvineme přátelství. And then we exchange our experience in Krishna consciousness with each other. A pak mezi sebou si vyměňujeme ty zážitky z Krishna vědomí. And by that exchange, it encourages us in our sadhana, in our practice. A ta výměna tak nás povzbuzuje v naší sádhaně, v naší praxi. And it encourages us to serve together. A také nás to povzbuzuje společně sloužit. To serve him together in Prabhupada's mission. Sloužit společně v Prabhupádově misi. So this is when God, in that sense, it helps us to get spiritually empowered and get realizations. Takže nám to pomáhá získat to duchovní splnomocnění a realizace. So that's the next the next advantage is a rapid spiritual advancement. A to je ta další výhoda, je rapidní duchovní pokrok. But then that of course we are really developing by engaging in book distribution, in developing spiritual qualities. Že tím zaměstnáváním se, tím rozdáváním knih, tak postupně vyvíjíme duchovní vlastnosti. You become humble, Spokorníme, patient, budeme trpěliví and you develop fearlessness. a vyvineme nebojácnost. And complete surrender. A naprosté odevzdání. So it helps us in the process of surrender. Takže nám to pomáhá v tom procesu odevzdání se. And especially by doing book distribution we please Prabhupada. A zvláště díky rozdávání knih my tím těšíme Prabhupádu. Srila Prabhupada is representative of Lord Chaitanya. A Šla Prabhupád je zástupce Pána Chaitanya. Lord Chaitanya become pleased with us. Pán Chaitanya s námi bude potěšený. Because we see that in the Bhagavatam. Protože my to vidíme v Bhagavatamu. There you have it is mentioned that some of the gopis, Je tam zmíněno, že některé z gopí, the Shruti-chari gopis, Shruti-chari gopis, they were great sages byli velkými mudrci in their previous life, v jejich předešlých životech. 2 million years ago. 2 miliony let zpátky. When Lord Ram came to the Dandakaranya forest, A když Pán Ráma přišel do toho Dandakaranya lesa, because these sages were quite pure in heart, tak protože ti mudrci byli celkem čistí v srdci, they asked Lord Chaitanya, we want to have a relationship with you in conjugal love. tak oni požádali Ramachandru, aby s ním mohli mít milostný vztah v příštím životě. And Lord Ram said, in my incarnation, ekapatni, it's not possible. Nebo jako obecně. A pan Ramachandra odpověděl, že v tomto mém životě, když jsem ekapatný, tak to není možné. But in 2 million years
well, he said in the future, at the end of Dvapara Yuga, I will appear as Krishna, and then you can have that relationship. Ale on řekl, že za 2 miliony let na konci Dvapara Yugy se zjede jako Krishna, pak můžou mít ten vztah. So they were nearly pure. Takže oni byli téměř čistí. And they took birth in the past times A oni se narodili of Krishna v těch zábavách Krishny. as the Shruti gopis. Jako ty Shruti gopis. They took birth in the womb of gopis. Narodili se v tom lůně gopis. And they were trained up by Nitya Siddha devotees who came from the spiritual world, trained them further to perfection. A byli vytrénováni těmi Nitya Siddha oddanými, kteří přišli z duchovního světa, aby jim pomohli dosáhnout dokonalosti. So many times when we don't get the perfection in this life yet, Tak mnohokrát, když my v tomto životě ještě nedosáhneme té dokonalosti, we will take birth in a universe where Krishna is his pastimes and be further trained up in that life and go back to the spiritual world. tak se narodíme někde ve vesmíru, kde zrovna probíhají Krishnovy zábavy a tam budeme dotrénováni a pak jdeme do duchovního světa. But that birth is already considered spiritual. Ale to zrození už je nazýváno jako duchovní. But we are also in Lord Krishna's pastimes. Ale my momentálně jsme také v Krishnových zábavách. Lord Chaitanya's pastimes is a Sankirtan movement. Protože zábavy pána Chaitanya je Sankirtanové hnutí. So we are taking part in Lord Chaitanya's pastimes. Takže my se zúčastňujeme zábav pána Chaitanya. And therefore, it's the same as the Shruti gopis. They were trained up to go to the spiritual world in their last life. This could be our last life, just by engaging in the Sankirtan movement. Vlastně ty Shruti gopis, jak byli v tom dalším životě dotrénováni, aby vlastně dosáhli duchovního světa, tak my můžeme už dosáhnout dokonalosti v tomhle životě, když se jen zaměstnáme v tom Sankirtanovém hnutí. You will become so dear to Lord Chaitanya. Budeme tak drazí pánu Chaitanyovi, That at the time of death, že v okamžiku smrti he will force himself in your mind, on se jako vmísí do naší mysli, so that you can go back to the spiritual world as ultimate mercy. abychom mohli jít zpátky k Bohu jakožto konečná nejvyšší milost. So that's the seventh advantage. You become an instrument in the hands of Lord Chaitanya. A ten 7. výhoda je, že staneme nástroji v rukou pána Chaitanya. When you distribute books, Když rozdáváme knihy, you learn to pray every moment. tak se naučíme každý den modlit. Každým okamžikem modlit. You approach someone with a book and you pray to Krishna in her heart or in his heart to take the book. My, když někomu nabízíme knihu, tak se modlíme v našem srdci ke Krishnovi nebo ke Krishnovi v jeho srdci, ať si může vzít ta osoba knížku. So it's a spiritual activity. Tak je to duchovní činnost. It's not just selling books. Není to jen prodej knih. No, it's constantly contact with Krishna when you distribute the book. Ne, je to neustálý styk s Krishnou, když rozdáváme ty knihy. And praying for Krishna give me the intelligence so that this person will take the book. A to modlení ke Krishnovi nám dá tu inteligenci, abychom mohli přesvědčit tu osobu, ať si vezme knihu. So that's the next advantage of book distribution. It strengthens your relationship with Krishna. A to je další výhoda toho rozdávání knih, že to posílí náš vztah s Krishnou. So distributing books gives eternal benefit. Tak rozdávání knih dává jako věčný prospěch. Eternal benefit for us. Věčný prospěch pro nás. Eternal benefit for others. A věčný prospěch pro ostatní. So it's the most auspicious activity. Tak je to nejvíce příznivá činnost. That it is bringing Srila Prabhupada's mercy to every corner of the world. A to je to přivádění milosti Šrily Prabhupády do každého rohu světa. Prabhupada said, ISKCON is my body. Až to Prabhupada řekl, ISKCON je mé tělo. We should keep his body healthy. A měli bychom uchovávat jeho tělo zdravé. Because through this body, Prabhupada is still preaching. Protože skrze jeho tělo Šrila Prabhupáda stále káže.
We give the books to people and Prabhupada is preaching to them. My dáváme ty knihy těm lidem a Prabhupáda k ním káže. So that is are all these advantages of book distribution. Tak to jsou všechno ty výhody toho rozdávání knih. It's the ultimate method for making spiritual advancement. To je ta jako nejvyšší metoda, jak dělat duchovní pokrok. And it makes us very dear to Krishna. A učiní to, že budeme velmi drazí Krišnovi. Thank you very much. Děkuji vám mnohokrát. Hare Krishna. Yeah. So we can continue now. Now, because maybe you can leave if you want then, and we can do the questions if you are up to it. Yeah. So máte někdo nějaké otázky ohledně Sankirtanu? Nebo some questions also now will be Hare Krishna. Please, I missed the fifth and sixth point out of these 10 you mentioned. If you can repeat, please. Yeah, prosím ten 5. a 6. bod, jestli by se mohl zopakovat, že to I have tam... my list here. Point 1 is a direct service to Prabhupada. Takže bod číslo 1 je přímá služba Prabhupádovi. 2 is the most powerful form of compassion. Druhá je ta nejvyšší podoba soucitu. 3, it purifies the heart. Třetí je, že očišťuje srdce. 4, it brings us spiritual empowerment and realizations. Čtvrtá je, že to přináší to duchovní splnomocnění a realizace. 5, it's the way for rapid spiritual advancement. Pátá je, že to je způsob, jak udělat rapidní duchovní pokrok. 6, it's building unbreakable friendship with devotees. 6. je, že to utváří to unbreakable, nezničitelné přátelství s oddanými. And 7, one develops spiritual qualities. A 7. že člověk vyvine duchovní vlastnosti. 8, you become an instrument of Lord Chaitanya. 8. že se staneme nástroji v rukou Pána Chaitany. 9, it's strengthening your relationship with Krishna. 9. že to posílí náš vztah ke Kršnovi. 10, you give eternal spiritual benefit for you and others. A 10. že nám to dá ten věčný prospěch pro nás i pro ostatní. And also 11, A ještě, bringing Srila Prabhupada's mercy to every corner of the world. a ještě ten 11. že přináší tu milost Prabhupády do koutu každého v celém světě. Okay. Hare Krishna. Just wanted to ask you, what do you think about the idea that Gopal Krishna Maharaj, he does every marathon he did, that during the day and during Sunday feast, pujaris were sitting near the altar around with books, and whenever guests they came to give donations, he gave them a book and asked them to take a book. Yeah. And since in India they come all day, practically, many books were distributed in this way. Mm. So what do you think about that we announce it on the Sunday feast, and how to do it so it's, if we do it, how to do it so it is inspiring for the people and not very intrusive for them to take books. So if you can comment on that. Yeah. Já jsem se zeptal, jako, že Gopal Krishna Maharaj dělal v Indii většinou před maratonem nebo během Sunday feastu, že pujari seděl blízko oltáře a měl hodně knížek okolo sebe, jak lidi přišli dávat příspěvky, tak on jim dal knížku a zeptal se jich na příspěvek. A takovým způsobem rozdali hodně knížek, protože v Indii tam do chrámu se chodí každý den, celý den, jako od rána do večera, tak spousta knížek se takovým způsobem rozdalo. Takže jestli si Maharaj myslí, že je to dobrý nápad, že bychom to tady udělali, třeba v neděli, a jak to udělat takovým způsobem, aby to nebylo pro ty lidi násilný, ale jako inspirující. When people come and give money and they get a book, Když lidé přijdou a dají peníze a vezmu si knížku, they start already their devotional service. tak už započali tu svoji duchovní službu. Because just by giving the money, their devotional service starts.
jen tím, že dají ty peníze, tak jejich oddaná služba začíná. I used every year around this time to go to Germany. Já jsem jako měl ve zvyku, že jsem touhletou dobu jezdil do Německa. Mostly around Gita Gayanti, that's Monday. Většinou kolem toho Gita Gayanti, což bude jako v pondělí. And I gave a lecture and I was surrounded with books, Bhagavad Gita. A dával jsem lekci a měl jsem tam ten stůl plný Bhagavad Gita. And I asked them to give a donation, whatever, and I would give them a book. A požádal jsem, ať dají nějaký příspěvek a že jim dám tu knihu. And we distributed quite some books there. A Just by doing that. rozdali jsme celkem dost knih jen tím, že jsme tohle udělali. So I think it's a good idea. Tak si myslím, že to je dobrý nápad. If people give something and then they